Čau čau, zdraví vás Kuncoš a my jsme u dalšího dílu naší Hunter Story, jako kdybych to neříkal po každý, a dneska se vrhneme opět na BGčko, protože to minule vypadalo dobře a mi to docela šlo a až budeme level 20, tak už se tolik chodit nebude, takže se to musíme teď pořádně užít. A jinak do té doby, než se půjde, tak tady omrknu ten questík tady. Hů, skrů, min hů. Jojo. Takže se tam mrknu. A vypadá to, že se za chvilku půjde, protože... A už se jde. Tak nevím, jestli to mám tam vlíst. Ale asi tam vlezu, ne? Proč ne? A ten quest si dodělám potom, jinak bych si mohl zapnout stopky určitě. A jsem tu zatím sám. Když jsem je zapnul. Tak. Zapínáme stopky. Jdu s námi nějaký priest. Který... není nic moc. No a co bych jinak mohl ještě říct? Po 20 bude mít vlastně i pet talent. Kde pak máme pet talenty? Tady. A to si dám asi tohle, protože na 16 vteřin má 80% větší rychlost. A to je dost dobré, bych řekl. A teď nevím, ferocity, to je vlastně na tankování, že? Ferák. Jo, no, tenacity je... ne, tena. Jeden z nich je na tankování. Tenacity nebo ferocity. Ale vím, že pak je ještě jeden a ten určitě na tankování není. Koukejte, protože tady máme samý restování healu, damage, speed. Tady máme armor, staminu. Diet meat. Papáš maso? Žádný maso u sebe nemám. A myslím, že bys dával větší damage, kdybych ti dal masíčko, co? Bohužel. Mohl bych nějak někde obšlehnout. Ale proč mi tady to dává intelekt? Já ho nepotřebuju. Co vůbec zvyšuje intelekt? Nic. To je úplně k ničemu. No, je nás nějak málo. Kolik nás je? 3 na 3? Tak já jdu třeba sem. Na Goldmine. A pokud vyhrajem, tak možná udělám level. To ještě úplně nevím přesně. Ale asi jo. Kolik máme? No, zbývá nám ještě nějakých 5000 zhruba, plus minus. A pak budeme teda konečně mít mounta. Na kterého se docela těším. Protože si myslím, že to může být mnohem rychlejší pro naše expení. Protože se budeme rychleji pohybovat všude. Takže asi tak, no. A doufám, že teda tady na tom goldminu někdo bude. Abych taky si trošku zazabíjel. Xao. Já nevím, proč jdeš ty za mnou, já za to nemůžu. No a ten Xao je nějaký priest a my ho zabijem. Já jsem tam šel první, takže to není moje chyba, takže si moc tady nerozčiluj. Rozchovopet. Ty jsi Hunter. Aha, já myslel, že jsi Roguna. Ne, fakt Hunter. Myslel, že je to Roguna. A už někoho killuje tady. No a Stables, už se blížím k Stables. A trošku umírá.
A je mrtvej. Tak tam asi proti němu bylo těch hráčů víc, no. Co tam je? Aha, u něj jsou 4 proti nám. A já jdu teda zabrat Stables, teda Stables, to kecám. Na Stables jsem teď Blacksmitha. Ale tady někdo jde. Pojď můj pět tě dá. Dám si tohle, tohle. Jaj. Nemusíš se snažit. Prostě Hunter na tomhle ledu. Sakra! Ne! Jsem zase. Zase dělám tady chytrýho a pak. Určitě. Vykling, toho nemám rád. A teď musím taky nakliknout, co? Tak, dobrý je po něm. A dělejte, než se mi tady resnou. Dělej. Ne. Uf, že tady to nedává. Uf. Jsem měl teda štěstí docela. Běž, Pete. To by mě docela aj dal, ne? Ne, nedal. A tak co tady obíháš? Co se jako tady snažíš o nějakou taktiku? Těla nevíde. Teda aspoň doufám. Ale zatím mu to docela vychází. Ty krása. Dobrý, nevyšlo mu to. Kdo mi tady tak dává? Ty krása. Ne. Dobrý, ale on umře, že jo? Jo. No tak mě zabili, no. Nejsem nesmrtelný. Jdeme na Stables, ať to tam taky doděláme. A máme level 19. A docela bych tady i rád zůstal, protože ty BGčka jsou docela v pohodu, ví? Ale tak co? Na 85 to taky bude dobrý. Když nevím, jestli vůbec někdy udělám. Třeba jo. Budeme doufat. Ahoj, měj se hezky. No dobře, jdu radši tohodle. Ten mě přijde trošku slabší. Sakra, kdy po mně ten Magic Master, ten mě sere. Ne! Ty kráso, ty jsi mrtvej, co? Tak kolik tady kaky proti mně jich bylo? To nemůžu. Ne, ve SG teď nejdu, když mám tady rozehraný AB. No já půjdu asi druhou stranou radši.
si tady trošku zrychlím. A trošku si tady zkrátíme cestu. A šup. Hupky dupky. Tak a dělej. Zabij toho huntera. Kill the hunter. Teď jsme oba dva huntry, takže to je jenom a jenom o skillu. A já vypadám, že jsem na tom líp. Hala, jako moc si tady netroufej. Já už sem jdu, neboj. Nemusíš se vůbec ničeho bát. Ještě chvilko. Budeš mít po srandě. Jak si věří? No, no prostě Hunter je teď hodně OP na těchto levelech, musíte uznat. Já jdu zase na stables. Ale tady je nějaký fight. No tak jako, já nejsem zase tak OP, kdybych neměl takový tyhle dobrý věci z toho WCčka, jo. Každá sranda něco stojí. A teď bych si mohl zehnat druhou zbraň? Nějakou. Save. Tam si save. Natáčíme 10 minut. A tady... Tak tam bych radši asi nešel. Možná Hunter z Marka, ale to nemáš moje, co? Ti dám na moje. Dobré. Tak. Mohl bych si to na něco bindnout, to nevím na co. Tak okno. Tak jak chceš, viď. Já vám tady zase zaberu tuhle flagu, takže mě je to v celku jedno. No. Co jsi pomohl. Ale jdou nám na goldmine, takže jdeme goldmine. Ale bacha, tady jich pár je. To je Roguna. Tak na někoho pošleme peta. Třeba... To je jedno hlavně na někoho. Třeba na tohle. Nebo na tohle radši. Tak dobrý. To je nějaká Roguna toto, ne? Ej, neber mi killy. Dobře. Tak. A tady? Hej, tak proč je tady farmíte? Snad pojďte zabírat, ne? Taky bych si rád zafarmil, ale... Každá strana něco stojí. Máme tady 1100 bodů. To je docela dobrý. Vypadá to, že možná vyhrajem. Sakra, těch je nějak moc. Tam nejdu. Krás. Kde je Pete, ber ho. Jen bude útočit, co? Dobrý, jednoho jsem zabil, ale tady ty další fakt nedám, jako. Fakt ne. Se nedá. To se nedá.
Na koho jdeme? Toho třeba? Tak odskočíme mu hezky. Pěkně ho doděláme. Hej, jak to, že mi dal tolik? Taky silnej, ne? Ale oni se tady resnou, tak na to radši štvu. Ne, sakra to stihl. Teď bych radši utek. Protože oni se tam resnou. Dobrý, to už vyhrajem. A ty nemám žádný jídlo, asi nějaký musím pořídit. A nebo že bych se tam mrknul, jak to tam vypadá? Ne. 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 Rozhodně ne. No mě stejně toho peta skillí, tak je to jedno. Už mi po něm jdou. Tak a tady je trošku napadneme takhle z vrchu. O, pěkně, někdo mě tu healí. Pěkně, kámo. Nice. Pojď, to si dáme. Výborně. A dalšího kámoše tu skillíme. Pojď. Ne, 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 ne. Dělej pěte po něm. Ne, ber ho. Ber ho. Uf. Přežil z hýle. Jsem rád. O, ty mi vyhluváš peta, to si hodné. Díky. Když mě asi neslyšíš. A třeba se koukneš na videjko, vidíš. A to je byla asi hodně velká náhoda. Tak jdeš tam? A už zdrhá. Tak co, dáš ho? A mezi tím zaberu tohle. Cukros, uf. Co to mělo být? Tak to bylo dobrý. Pet ho dobře dodělal, teď tím spelem. Pet se do něj prostě zakouzele. A zbývá nám jeden obdélníček do dalšího levelu. Ale si třeba taky vyfotíme, ať máme obrázky nějaký. A máme 18 minut, jsem se koukal. No. A já teda ještě dojdu sem. A asi udělám tu 20 a v dalším díle si koupíme auta. Co vy na to? Dobrý nápad, ne? Takže si to odezdáme a příštím díle si uděláme level číslo 20.
Jinak nevím, co bych vám dál mohl říct, myslím, že ty BGčka byly zatím docela vydařený. Kdybychom vyhrávali, tak se zase naštvu, jako to bylo někdy minule. Ale nenaštval jsem se, takže je to všechno v pohodě. Počítej, to je radši, že? Jasný. Já jsem si to vůbec neuvědomil, že je to Ratchet. Tak kolik pak lidí máme v guildě? 67, když jsem předtím tady bylo 40. Tak se nám docela rozrůstá. Hele, Alík, ahoj, jak je? Chceš zabít? Ty krása, jsem si s ním asi neměl začínat, co? Hej, to jsem udělal fakt chybu. Krása. Ty krása. Ty krása. Hej, dám ho. Tak to je dost dobrý. Kámo. Jseš teda louka. Ne, jako já, kdybych byl tím paladinem, tak asi taky umřu, protože prostě proti Hunterovi nemáte šanci a proto jsem si Huntríka vybral. Ale je škoda, že na vyšších levelech už mi nepřipadá tak dobrý. Ale tak uvidíme, jestli někdy doexpím, tak pak vám určitě ukážu nějaký arenky. Takže to byl takovej zajímavý doplněk. A kdo to vydržel, se dokoukat až sem, tak uviděl tak viděl zajímavý fight. Palá level otazník versus Hunter 19, který ani není twink. Ale chápu, byl jsem ve výhodě, kdyby on ke mně přišel začal do mě mlátit, tak to asi nedám, ale i tak to byla sranda, ne? Se asi naštval, že bych řekl. Veda. Tak tohle bych už asi nedal. Ale to myslím nikdo po mně nechce. Ježíš, proč po mně jdeš? A takhle krásně jsme zakoučili halloweenský level. Tak to se docela povedlo. To bylo docela povedený. Teda aspoň já bych řekl. What's up? Tak co si tady prodáme? Vrist, ten prodám. Tohle taky prodám. Tohle asi taky prodám. Máme nějakých 22 minutek už. Tohle je k ničemu, ale vezmu si to, proč ne? A takhle krásně v Ratchetu ukončíme díl. A teď už nevím kolikátej. Asi 14? Nevím, nevím. Doufám, že za to nebude ten na mě hrozně naštvaný. A nevím, jestli vůbec ty questíky mám brát, jako, jestli tady budu vůbec expert. A tak si je tu udělám. Proč ne? Why not? Máme tu bunker. Tak k němu si třeba dáme tady látky. Ti pořád netaháme. Aspoň si na to zase až na 85, až to nebudu vůbec potřebovat. To je něco s Halloweenem, to dělat nebudu. Určitě si to objevím lítáka. Tak. Co dál? Tady ještě nějaký quest. Chce se mi to vůbec dělat? Tisíc expů za to. No asi chce, no. Jejda.
To budem trošku pozadu v tom questění, ale to vůbec nevadí. Dobrý, 1000 expů zdarma, to se hodí. A pak tady máme další questíky. Ale na ty se vrhneme asi až v dalším díle. A proto tady půjdu k Innkeeperovi, abych si něco nafarmil, nějaký ty rested XPčka. A dneska už se natáčet nebudu. Dneska už to bylo fakt dost. Nevím, kolik jsem natočil dílů, ale bylo jich hodně. Ale na YouTube nedám všechny naraz. To by pak bylo moc takový divný. A mě by se to ani nezlídlo za tu dobu. Takže se tady takhle s vámi u Innkeepera rozloučím. Hele, na židličce. Hej, tak abys na ní mohl sedět, jako. Třeba tady v rohu, přímo tady. To je snímek, co? Takže tímto se s vámi loučím v tomhle díle. V tomhle díle Hunter Story. Doufám, že se vám video líbilo. Jako říkám, po každý řeknu to i teď. Pokud se vám líbilo, zanechte like, nebo můžete odběr. To už záleží jenom na vás. A někdy u dalších dílů čau.